Dovězli se mojho syna, alebo ne? Prosím vás, páně, pokoj. Mozok se naozaj nedá zachránit, je mrtvý. Vy nebudete rezat mojho syna, abyste mu vydrapili srdce a strčili ho nějakému kripovi. Pán, takhle něco urob a je po něj. Má jazvu po cisárskom čerstvu, takže nedávno rodila. Makaj, ženská, máš malé děcko, musíš to prežiť. Nikdy jsem nerodila. Máte jazvu na bruchu po cisárskom reze? Je? A kto vás tak prebral k životu? Že by Adriana? Myslím, že už je neskoro. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.